Ahoj holky, já vás vítám u nového videa. Dneska si dáme rychlý video. Já jsem se nechala inspirovat u Paty, její YouTubeový kanál vám dám dolů do popisku. A zkusím vám dneska natočit takovou rychlovku, 3-minutovou make-up challenge. Jestli to vůbec zvládnu, jestli se stihnu nalíčit do 3 minut. Mám tady na telefonu takhle odpočítávání. To si jako zapnu, jo. A jsem na to teda fakt zvědavá, protože jsem to ještě nikdy neskoušela. A já jsem tady dneska ráno samozřejmě úplně skvělou věc, jo. Nehodu s mým make-upem, make-up se mi, ten Nude Air od Dioru se mi prosím vás vylil po kosmetickém stolku, takže fakt perfektní, jako jo. Fakt palec nahoru za to, jaká jsem skvělá, šikovná holka. A takže já jsem samozřejmě bez líčení, vypadám fakt dneska hodně výživně, teda to si jako všimněte. Nepřekvapí vás asi, že tady něco chybí, že? To je speciální video pro tetu, ahoj! A jdeme na to. Takže... máme spustit. Takže já si dám první make-up, mám tady toho svýho miláčka od Diora. Nevím, jestli vám to stihnu ještě něco povídat. Jednak jako tady uvidíte, že stačí opravdu malinko toho make-upu a prostě pro mě je ten make-up úplně skvěle krycí, jo. To je velmi špatný, jo. Není to nejhorší. Tady, pak já hned zapudruju. Kdyby jsem si sem do prkínka vzala pudr, že jo? Takže dneska to dáme jako ve pudru, jo? Za to ale vezmu si tady takovýhle bronzírek od Christine, co jsem vyhrála. No, vyhrála v giftce. Vezmeme vářenku, mám sodíčko. Já dávám tvářenku vždycky trošku výraznější. Kdo už mě viděl naživo, jistě si všiml. Mám tady úžasný rozjasňovač, taky od Týnky. Takže kolik máme? Zbývá nám minuta 10, jo? Tak to jsem úplně jako nevychytala teda. To jsem si prosím vás chtěla, toto dodám na kameru, teda. To jsem si prosím vás chtěla jako udělat linky, tak to úplně jako nevím. A to jsem si říkala jako ty, jako 3 minuty, já se svým rychlolíčením. O pohodě, tyhle, o pohodě. O oči vyšlo. Tyhle řesenku, já tady mám perverzáka. Máme 20 sekund. Sekund. A jako já bych mohla jako vyrazit, jako. Tak 3 minuty jako zastavit, jo. No. Hele, to jako, není to, nejsem zapudrovaná, jo. Mám teda uchvatně dneska stojící vlasy. Ale já si myslím, jako, že by tohle, já bych takhle, to je můj běžný make-up, já takhle chodím ven, jo. Že asi bych si udělala výraznější a já jsem hrozně jsem pro vás chtěla jako do, nalíčit linku. Já jsem pro vás připravenou tuhle z tu fashandu. Tak já si teda jako dodělám, jo. Chtěla jsem si dát dneska, tak si ještě dodělám linku, mám tady
Aqualiner od Make Up Forever v odstínu 2. To je ty Aqualiner. Je docela dost podstatný vždycky protřepat před tím, před tou aplikací, protože je pravda. Že tak soustředila. Je pravda, že já jsem se s tím kartáčkem, který je, nebo s tím hrotem, který je u těchto chvilek docela jakoby dost prala. Vedu se s ním teda doteď, protože jestli jako si můžete všimnout, on je ten hrot úplně, ale úplně pevnej. Vůbec není poddajnej. Já vidím, že se mi tady dělají čárky, to je samozřejmě z toho, že nemám zapudrováno. Takže to samozřejmě ještě přejedu transparentňákem. Jinak jako Aqua Ice, ty taky. Ale Aqualiner. Jako doporučuju, jo, protože oni mám v tomhle nehnutém stavu vydržet celý den, to podotýkám, že mám mastný víčka, hodně mastný víčka, mě jako stíny běžně bez báze mi nevydržej ani chvilku, jo. Takže Aqua Ice jako doporučuju. Aqua Ice, Aqualiner, ale Aqua Ice od Make Up Forever jsou taky výborný. To jsou tušky na oči a ty taky jako dolů nedostanete. Já si ještě dodělám otěnku. Ten je krémovka. Kdyby se vám jako líbila, tak ona je hodně podobná mý bittersweetce od Urban Decay. Všimáte, já mám dneska ty vlasy jak kokodák. Ale je to tahle avonka, tahle avonácká v odstínu Spring Lilac, tady asi nic nevidíte, tak to je v odstínu Spring Lilac, no. A jako není to úplně jako nejhorší, no. Tak 3-minutová make-up challenge nám vyšla bez linek. Ale já bych klidně v pohodě s tím mohla být ven. No a já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se u dalšího videa v pondělí. Tak pa, pa.